V předchozím dílu Cesty na Olympii jsme lidi řešili to, že jsme řešili jídelníček a tam byla spousta chyb, spousta vysvětlení a spousta zajímavostí ohledně jídla, takže to si rozhodně nenechte ujít, protože sami nebudete věřit tomu, co jsem za šílenosti nakonec musel udělat, ale konečně jsem vyřešil všechny debilní problémy s trávením. Zaplať pánbůh, 2 týdny do závodu. A jako hlavní část tohohle videa byla cesta za Vojtou Korytenským do Hradce, kde jsme trénovali nohy, byl to opravdu velký randál a zároveň jsem před Vojtou pózoval. A společně jsme hodnotili formu, jak on je spokojený, jak si myslí, že to vypadá a jaký šílenosti jsme si potom ještě řekli, který uděláme na závěrečný týden, o čemž se třeba budu bavit i v dnešním týdnu a dozvíte se všechny tyhle ty informace, které budete potřebovat. Je to předposlední dneska video, který doufám se vám bude líbit a ještě třeba náhodou, pokud jste si to minulý nechali ujít, odkaz vám hážu sem a teď už nezbývá jenom, než popřát pěknou podívanou a držte sakra bicáky. Další video totiž už bude závodový video z Polska. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, 15 týdnů diety, lidi! Což je mimochodem 107 dní úplně přesně, pokud byste to chtěli. A my dneska máme poslední měření před závodama, za zítra vlastně odjíždím na závody a za 2 dny soutěžím. Takže mám tady pro vás připravený velký porovnání s koncem nabírací fáze. Rozebereme si všechny měření, porovnáme výsledky na tabuli, pokud si dobře vzpomínáte, tady máte malej flashback, když jsem vlastně na konci objemu sepsal tuhle tu tabuli s názorem a s nějakými odhady, jak pravděpodobně budu vypadat na konci diety, tak schválně, jestli jsem se trefil. Všechno si to změříme, zvážíme, uděláme obvody partií a škoda, že v dnešním videu se nedozvíte úplně tu poslední část, což jsou ty první místa. Každopádně bez dalších keců, bez dalšího otálení, nadupaný díl poslední před závody startuje právě teďka. Musím lidi říct, že jsem upřímně překvapený, jak všechny tyhle ty moje odhady celkem vyšly. To bylo úplně šílený, ale normálně v půlce diety to vypadalo, že absolutně nic z toho netrefím, protože v půlce diety, pro zajímavost, jsem, kde pak jsou kalorie? V půlce diety jsem normálně pár týdnů už jedl normálně i 2100 kalorií, každopádně potom se to všechno srovnalo, zpamatovalo, ale to všechno víte, vy jste koukali na Cestu na Olympii. Takže začneme váhou. Když jsme byli na konci objemové fáze, vážil jsem 99,1 kg. Myslel jsem si, že na závody budu mít 85,5, protože jsem myslel, že budu muset mít pod 175 cm, kde váhový limit je 86 kg. V průběhu diety jsem si říkal, že to absolutně nedopadne, že nemůžu pustit vodu, že mám moc svalu a proto jsem se dokázal vlastně naučit vytáhnout se na 176 cm, když se budu snažit a podvádět a to znamená, že tam byl můj limit 89 kg. Proto teda v průběhu diety jsem to tolik jakoby nemusel řešit, malinko jsem si zpomalil a většinou jsem se několik týdnů dozadu pohyboval na 88-89 kg. Každopádně poslední 2 týdny to začalo docela dost padat a dnešní měření lidi 85,2 kg, což je 1,5 kg oproti minulému týdnu směrem dolů. Je to malinko takový přestřelený, protože jsem si zkoušel vlastně včera nasimulovat, jak by vypadal den závodu, abych trošičku pustil vodu, takže v reálu bych měl o 0,5 kg víc, takže je puštěná trošičku voda, abych měl pod kontrolou poslední den před závody. Takže opravdu, jak říkám, realita je spíš o 0,5 kg více. Každopádně máme tam rozdíl 14 kg směrem dolů za 15 týdnů, což je docela masírka. A v porovnání posingu, na který tady budeme různě koukat v průběhu tohodle povídání, tak vlastně vidíte, že to 100% vidět je. Další posing si mimochodem ukážeme i v tréninkovém plánu, tak si to nenechte ujít. Samozřejmě tady máte hozenou lištu, kde si všechno můžete případně přeskákat. Odhadoval jsem, že na konci dietní fáze bych chtěl mít břicho 78 až 79 cm. Na začátku jsem měl 87,5. Pořádně vypasený bříško a dneska jsem lidi naměřil 78 cm. To červené číslo znamenalo, že když budu mít 79, beru to, ale budu to považovat za to, že mě trošku moc vyrostlo břicho a přepísknul jsem nabírací fázi.
fázi tak, že to vypadá celkem dobře, že nejsem těhotnej, tlustej kulturista, ale můžu pořád být v Classic Physics s úzkým břichem. Což je mimochodem taky jeden z těch důvodů, proč jsem pustil i tu váhu, protože jsem malinko zlepšil stravu, zlepšil jsem nafouknutí a opravdu se cítím i po stránce plnosti břicha prázdnější, jo? Takže společně s vodou jsou i ty střeva malinko víc pročištěný, proto takovej ten velký skok směrem dolů. Měření už tak suprově, čuprově úplně nedopadlo. Takže nejdřív jsem se pokoušel změřit ruce, na konci nabírací fáze jsem měl 45 cm změřený tak nějak šikmo, bokem jak retard a odhadoval jsem a doufal jsem, že mě to moc nepadne a že budu mít 44,5 cm. No takže úplný hovínko a padlo mě to na 42,5 cm. Pokud bych to nehrotil, tak můžu klidně říct 42, takže moje ruce, slabůtka, no prostě na nich budu muset zamakat absolutně úplně nejvíc. Chtěl by to 45 v tyhle fázi, potom bych byl spokojený, tak uvidíme. Tahle nabírací fáze po závodech, který teďka vyhraju v tom Polsku, bude totiž dokonalá a nohy a ruce zlepším úplně gigametricky. Giga, super, a to už nevidíte. To je jedno. Nohu jsme změřili předtím na 68 cm a doufal jsem, že mi klesne třeba jenom na 67, 66 cm. Tady jsem byl taky moc příliš optimistický, koukám, a změřil jsem 63 cm, což je celkem teda 5 cm dole, 2,5 cm na ruce, 5 cm na noze. Potom tam byl ještě hrudník, ten tady ani nemám napsaný, ale předtím byl hrudník s roztaženýma křídlama 126,5 cm, aktuálně 122. To znamená 4,5 cm přes křídla a přes hrudník směrem dolů. Potom se můžeme dostat na měření kaliprem. Většinou na závody, co jsem kdy byl jakoby v minulosti, jsem měl 4, 4, 4, 4, 7 a měl jsem na poslední závody 5,7 kg tuku, což mě ukazovalo přibližně asi 7,5% na 75 kg. Takže tenhle ten cíl jsem si dal a dopadlo to celkem pěkně. Břicho, ano, opravdu jsem splnil 3 mm na břiše. Yes! Tom se to bojovalo poslední dobou, celou dobu, ty vogon. Bok zůstal na 4 mm, tady jsme to bohužel trošičku fail nuly. Noha na 3 mm, koza na 3 mm a hýždě opravdu, aniž bych to chápal, minule byly 7 na závody, tak teďka jsou na 4 mm. Bombastický. Každopádně můj odhad tuku v mý tabulce podle tohohle kalibru je okolo 4 kg, takže si myslím, že jsem to tady úplně ne, úplně trefil, takže podle mě je tak 4 kg na mým těle, takže kdybych chtěl jít na Mr. Olympia, být úplně vyřezaný na prach, ještě kilogram tuku by to chtělo stáhnout, takže podle mě mám okolo teďka tak okolo 4,5% tuku na těle. Jdem si to trošku poznamenat, jsem na to úplně zapomněl. Každopádně si myslím, že je to docela dobrý a já jsem opravdu spokojený. Za mě bomba, určitě mám životní formu, což jak říkám, vidíte to tady v průběhu toho různého pózování v přestávkách různých a jsem opravdu spokojený. Takže žilnatost a vyrýsovanost úroveň démon si hnedka ještě fofrem poznačím. Žilnatost bude až na závody, tady na tom mým světle debilním není vidět, nejdřív se musím odpočnout, nastříkat, trošičku nacukrovat normálně, rozumíte, to uvidíte v téma týdne. Téma týdne si nenechte ujít, tam vlastně budu mluvit o celé strategii na tehle týden, jak se sedminásobně ještě za 3 dny zlepším a jak z toho vyjíždím totální maximum a tu úroveň, ještě jednou pojď Lukšo, hoď sem tu fotku, úroveň démon vyřezanosti na tom pódiu prostě 100% bude. Ale je důležité, mám dobrou náladu docela, ne? To vypadá, když se tak poslouchám. Takže teďka se ještě podíváme na kalorie, které jsem odhadoval, že průměrně budu na 2500 a 2700 kaloriích. Jednu dobu jsem opravdu snižoval a dá se říct, že jsem byl až pod touhle úrovní, přibližně na asi 2100 až 2200, tak každopádně to bylo katastrofální, byl jsem úplně mrtvej, začal jsem hubnout a tak nějak až moc a potom jsem to vlastně začal zpomalovat a do postupný týdny jsem vlastně až dokonce navyšoval směrem nahoru, to znamená, že třeba fakt opravdu před 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, před 8 týdny jsem měl 2100 kalorií a potom jsem to postupně navyšoval na 2300, 2400, průměrně 2600 a teďka třeba poslední 3 týdny, možná poslední 4
4 týdny jsem průměrně na 2900 kaloriích, což mě umožnilo vlastně cvičit tvrději, žít lépe, věnovat se mojí rodině, být plnější, udržet malinko lépe svalovou hmotu a přesto hubnout dál téměř na takovou úroveň, jakou potřebuju. Takže za mě absolutně jakoby vítězství, splnil jsem to, nemusel jsem tak trpět, jak jsem nakonec čekal, čehož si hodně vážím, takže já jsem naprosto spokojený. No a teďka si už musíme jenom lidi počkat, jak bude vypadat tohlensto a uvidíme, jak dopadnou první závody. Řekněte mě, jak se vám výsledky líbily, jak se vám líbil odhad, který jsem se pokusil trefit a jak se vám líbí měření, jak se vám líbí aktuální forma a nenechte si ujít zbytek videa, ve kterým pokračujeme právě teď. Přecházíme na stravu lidi. Strava vlastně poslední týden, tuk, po 13 týdnech je konečně vychytaná, konečně perfektní, konečně úplně bez problémů, bez plynatosti, nafouknutí a všech trávicích potíží. Dalo mě to kurňa zabrat, protože prostě opravdu už ten minulý týden jsem vám to říkal, jaký jsem dělal ty v úzovkách nezdravý úpravy. Prostě jedl jsem moc zdravě. Bohužel jsem musel vynechat téměř všechnu vlákninu, která se říká, že je zdravá. Bohužel jsem musel vynechat všechno zdravý ovoce, všechnu zdravou zeleninu a všechny zdravý přílohy. Samozřejmě nemůžu konzumovat žádnou laktózu a díky těmto věcem se mě malinko jakoby skrouhnul výběr těch potravin. Každopádně ušetřím aspoň čas při vaření, mám prázdnější ledničku, všechno je takový jednodušší a přehlednější a jako ani mě to nijak vůbec nevadí, protože jídla stále chutnají velmi dobře, ale ten pocit, že neprdíte, že se cítíte dobře, nejste na raný, nemáte plný břicho na nějaký podělený cvičení, je k nezaplacení a konečně jsem se zase do toho dokázal dostat a dokázal jsem se k tomu vrátit kurňa. Takže uvidíme, jak třeba na tom bude zdraví. Každopádně já jsem si pro jistotu i normálně koukal na internet, jaký jsou třeba bezvlákninové diety, jo, takže ono existuje spousta normálně přednášek na internetu, poslech jsem si asi 10 hodin podobných přednášek od různých profesorů, který prostě doporučují takovou tu carnivore dietu, jo, maso a tučný, masný věci, jo, a nic k tomu, protože zelenina prostě automaticky, to vím vždycky, to jsem jeděl od začátku, jenže dřív jsem to prostě toleroval, 99,9% mých klientů to toleruje, vlákninu většinou člověk v rozumné množství toleruje, ale teď prostě jsem to přestal tolerovat, takže se tomu musím přizpůsobit a je to pro mě malinko nezvyklý. Takže tam třeba byly i nějaký studie, jo, co dělal tenhle ten pán na své přednášce, že lidi, co měli problémy s nafouknutím a plynatostí a konzumovali vlákninu, tak prostě měli všechny možný různý všechny tyhle symptomy. A když začali jíst například tuhle tu carnivore dietu, kde měli 0 gramů vlákniny, jejich trávení se zlepšilo, jejich cholesterol se zlepšil, cholesterol by mimochodem měl být zlepšený díky vláknině, jejich vyprázdňování, jejich hustota výkalů se zlepšila, prostě úplně všechno se zlepšilo a byli zdravější. Každopádně já si low carb dietu nemůžu dovolit, což je tahle ta masitá dieta, i když věřím, že prostě pro to moje trávení by to byl naprostý ideál, jo. To znamená, že bych dal 2x denně vajíčka, 3x denně nějaký tučný maso se slaninou, ty vogo výpečkama normálně a máslem a kokosovým olejem a například tehle týden jsem začal jíst i vepřový sádlo poprvé v životě. Masakr. Teď jsem prostě už úplně totální fitnessák, tyhle poslední týdny, já se sám úplně rozsekávám. To vám pak ukážu ve stravě. Každopádně já si musím najít nějaký zdroj sacharidů, protože přeci jen jsem bodybuilder, potřebuje glykogen a potřebuju plný svaly, takže já musím najít nějaký potraviny, kde ty sacharidy do sebe donesu, dotáhnu a dá se říct, že vlastně toleruji pouze rýži a med. To znamená, všechny moje zdroje sacharidů musí být rýže, rýžová kaše, rýžový nudle nebo med. A trošičku špaldový mouky můžu tolerovat, protože ta obsahuje, kterou mám doma v biokvalitě, tak kterou si dávám občas do kašiček, tak ta obsahuje velmi málo vlákniny, asi 3,6 gramu. Takže to je vlastně jediný, co opravdu si můžu dovolit a na tom stavím všechny svoje sacharidy a potom vlastně všechny možný různý vajíčka, tučný masa, a dá se říct nějaké živočišné tuky, které mi pomohou doplnit bílkoviny a tuky. Jenom abych shrnul oproti tomu základu, to je vlastně základ oproti tomu, co jsme měli na začátku. Na začátku jsem jedl normálně a 15 týdnů jsem prděl. Jedl jsem zdravě, ovoce, zeleninu, vlákninu, zdravě, ale byl jsem nemocný a měl jsem zasraný, zabeďarovaný záda a cítil jsem se špatně. Za poslední 2 týdny, kdy jsem tohle upravil, vynechal jsem vlákninu, všechny tyhle věci, co vám teď řekl, akné na mých zádech z 85% zmizelo. Z 85% během 10 dní. Jo? Takže tady vidíte, že to
Suplementací úplně není, je to tím, že se mě upravily tolerance na různé potraviny, které toleruji a nebo netoleruji, a já jsem musel přijít na to, v čem je zakopaný problém. Takže opravdu jsem překvapený, nejsem z toho smutný. Potvrdil jsem si v rámci několika hodin studií a vzdělávání a všech možných různých expertíz, že příjem vlákniny vlastně není vůbec životně nutný a dá se úplně zdravě fungovat bez něj. A akorát teda musím vykombinovat nějaký co nejvíc zdravý potraviny a ku podivu například to vepřový sádlo, který jsem teďka zařadil, je v úvozovkách mnohem zdravější tuk než kokosový olej, než máslo ghee a je vlastně zdravý jako vajíčka, protože obsahuje většinu mononenasycených tuků a ty jsou pro naše tělo vlastně zdraví. Obsahuje různé kyseliny, které pomáhají snižovat špatný cholesterol a vlastně je to pro naše tělo zdraví. Já jsem trošku jsem překvapený, ale budu dělat jakoby nic. Takže tenhle ten celý týden, žádný high days, žádný low days, všechno jsem držel okolo 2950 kalorií, měl jsem 230 až 235 gramů bílkovin, 275 sacharidů, 106 gramů tuku a 8 gramů vlákniny. Když se podíváme na první vlastně začátek, oprava, to bude lepší porovnání, na konec nabírací fáze, tak na konci nabírací fáze jsem měl 285 gramů bílkovin, 700 krásných sacharidů, 125 gramů tuku a bylo to 5050 kalorií, bylo to výborný. Měl jsem měl jsem tlak 165/90, aktuálně mám 145/85. Cítím se zdravější, spím lépe, protože jsem snížil bílkoviny a draslík a zdravé věci a nafouknutí a vlákninu a ovoce a zeleninu. Cítím se zdravější po stránce energie, cítím se zdravější uvnitř ve svém těle, moje srdce je zdravější, cholesterol jsem si nekontroloval, inzulin bude 100% lepší, protože žeru mnohem méně, tep, tlak, jak jsem říkal, že vážím méně, žeru méně, jím lépe, cítím se lépe, je mnohem lepší a stabilizovanější. Vlasy mě stále nevypadaly, jako co vám mám na to říct, prostě ty vogo, naprostá bomba a já jsem aktuálně jsem fakt překvapený, spokojený a jsem hrozně rád, že jsem to vlastně vychytal. Když si ukážeme například rozložení makroživin za den, kde jsem malinko dělal 2-3 týdny s chybu, že jsem měl přes 40% příjmu bílkovin, tak vlastně aktuálně jsem na 31% bílkovin za den, 37% sacharidů, 32% tuku do budoucna po závodech, budu potom přidávat hlavně sacharidy směrem nahoru. Teďka jsem okolo 1,2 gramu tuku na kilogram, po závodech ho potom malinko snížím a budu to držet na jedničce, protože tuky se nejrychleji a nejlépe ukládají do tukových zásob. Sacharidy se ukládají pouze, když přeplníte glykogenové zásoby v vašem těle a potom vlastně to budete pořád drtit a drtit. Sacharidy se do tuku ukládají špatně, ale dokáží se uložit taky, ale do nabírací fáze to budete potřebovat a je to dobrý potom zvětšit a bílkoviny samozřejmě budu držet snížené, ale rozumně okolo 2,5 gramu na moji váhu, možná v nabírací fázi ho stáhnu na 2,4, aktuálně je to na 2,65 gramu na kilogram mojí váhy. Sůl okolo 12 gramů denně, stačí mě to úplně bez problému. Příjem draslíku jsem před 5 týdny měl zvýšený, i od doktor mě to potvrdil, cítil jsem se špatně jsem spal, měl jsem ho na 7000 mg za den a stáhnul jsem ho teďka na 4000 mg za den a cítím se naprosto výborně, úplně v pohodě, voda je stažená také velmi dole. Srdce, nemám žádné srdeční problémy, nemám žádné arytmie, necítím se vůbec, že by nějak bubnovalo nebo dělali nějak různý kraviny a prostě obecně takhle se cítím líp, což třeba na začátku diety, v průběhu diety, kde jsem měl velký krizovky na těch začátcích, protože kvůli suplementaci i kvůli rozhozené stravě a trávení bylo všechno tohle horší, takže já se díky stravě lidi aktuálně na konci diety, kdy mám chcípat a být úplně na sračku, cítím naprosto výborně. To je ale zvláštní, že? Mimochodem, jdeme na to, pojďte, jdeme, jsem úplně v pohodě. Jediný, co se cítím blbě vlastně ještě než na to půjdem, tak jsem zapomněl říct, že poslední 2 týdny jsem tak stažený a tak hubený, že kromě toho, že samozřejmě energie hodně blbě jakoby lítá, například když mám 500 kalorií na jídlo, tak se cítím, že chcípu, no opadne mě huba a stačí přidat jenom 50 nebo 100 kalorií na jídlo a okolo 600 se cítím úplně jako normální člověk. Takhle tělo je moc citlivý, protože mu dojdou ty zásoby glykogenu a tuku a už je pod svojí úrovní, kdy dokáže pracovat a pak jakmile dostane jenom trošičku navíc těch sacharidů a tuku na 600 třeba v rozmezí těch 3,5 hodin, tak funguje dobře. Jsem zároveň tak stažený a tak unavený, že polovinu dne skoro nemůžu hejbat kolenama. To
jsem nikdy v životě nezažil. Jsem tak hubenej a bez vody, že prostě mě skoro nefungují kolena a musím se vždycky hodně zahřívat před každým pohybem. Když vstávám od počítače, když vstávám ze židle, prostě mě skoro nepracují kolena. To je taková jedna poznámka bonusová navíc. Tak a teďka teda už honem k těm jídlům. První jídlo je klasicky kašička, kterou si dávám víceméně pořád. Nedělá mě vůbec žádné problémy s trávením. Mám tam 60 gramů buď rýžový kaše nebo špaldový mouky. Mám k tomu 8 gramů čokoládového prášku, 7 gramů kokosového oleje, 70 ml bezlaktózového mlíčka, 40 až 50 gramů medu, 40 gramů hydra. Dohromady to máme 48 bílkovin, 88 sacharidů, 12 gramů tuku, 4 gramy vlákniny a to je 650 kalorií. Jídlo číslo 2, které je předtréninkové, má 120 gramů bioríže, která je pořádně uvařená, dávám si tam teďka pořád víceméně játra, který mají 180 až 185 gramů. Je to velmi kvalitní, velmi zdravý zdroj a velmi chutný, hrozně mě to chutná s tou rýží. Bílkovin obsahuje malinko tuku, když to ořežete, obsahuje například spoustu zinku a spoustu dalších vitaminů i minerálů oproti nějakým posraným kuřecím prsům a krutým prsům. K tomu ještě je asi 4x levnější. Budu brzo dělat, kromě toho, že budu dělat na YouTube benefity vepřového sádla, tak budu i dělat rozbor a ukázku nejlevnějších bílkovin a budete se divit, doufám, že vám to trošičku pomůže. A k tomu si teda dávám 6 gramů sádla do rýže nebo kokosového oleje nebo másla ghee. To jsou jediný 3 tuky, vlastně, které dobře toleruju a dělají mě dobře na trávení. Tohle předtréninkové jídlo je ještě nálož sacharidů, takže 46 gramů bílkovin, 95 gramů sacharidů, 10 gramů tuku, 2 gramy vlákniny, 655 kalorií. Potréninkové jídlo je buď úplně stejná kašička, jako jste viděli, opravdu úplně na gram stejná, anebo buď úplně stejné předtréninkové jídlo, jenom třeba tam místo ty rýže si můžu dát rýžový nudle, abych se nenudil. Takže je to úplně stejný, řekneme si třeba tu kašičku, 60 gramů rýžové kaše nebo špaldové mouky, 8 gramů čokoládového prášku, 7 gramů kokosového oleje, 70 ml mléka, 50 až 40 gramů medu, 40 gramů proteinu a to nám dá zase 47 gramů bílkovin, 88 sacharidů, 13 gramů tuku a tady teda buď 4 gramy vlákniny a pokud bych si dal to předtím jídlo, aby to byly pouze 2 gramy vlákniny a je to 650 kalorií. Jídlo číslo 4, kde už mám většinou nějaký jízdy na kole, už vlastně stahuju vodu, už nepotřebuju být nacukrovaný, protože 2 jídla byly nacukrovaný na trénink, což mě dodali energii, zvýšili inzulin, podpořili budování svalové hmoty a měl jsem sílu zničit trénink a potom po tréninku mám ještě sacharidové jídlo, kde jsem zase vyskočil inzulin, začal jsem budovat svalovou hmotu tím, že jsem doplnil energii, protože prostě inzulin je velmi anabolický hormon a táhne pěkně glykogen do svalu. Tak potom vlastně už mám 2 low carb jídla, takže to znamená úplně jednoduše 7 vajíček je jídlo číslo 4. 43 gramů bílkovin, 2 gramy sacharidu, 36 gramů tuku, 0 vlákniny, 500 kalorií. Tohle je zrovna jídlo, okolo kterého mě docela padá huba. Ale zas na druhou stranu, vajíčka umějí pěkně, překvapivě zasytit a chutnají mě dobře. Dělám si míchaný úplně jednoduchým stylem. Poslední jídlo, bohužel bez všech srandiček, dával jsem si třeba například lososa, buď a se slaninou. A teďka jsem pro vás natočil 175 gramů lososa a udělal jsem si domácí paštiku, kde bylo vlastně 60 gramů zase kuřecích jater a k tomu 20 gramů vepřového sádla. To mě dohromady dalo 48 gramů bílkovin, 0 sacharidů, 35 gramů tuku, zase 500 kalorií a dohromady to teda opravdu dělá ty makroživiny, který máte znovu ještě napsaný tady a vlastně je to takovej malinko více kalorický den, proto jsem říkal ty medy 40 až 50 gramů, protože většinu týdne jsem měl 40, ale například včerejšek, který jsem vám točil, tak ten byl na 50 gramech, protože to byl takovej předposlední tvrdý trénink, tak jsem si tam ještě přidal asi 70 sacharidů, abych byl pořádně nafouklej. Takže takhle lidi, strava podle mě teďka aktuálně úplně jednoduchá, celkem i levná, dokonalá, připravená, cítím se výborně, po zdravotní stránce se cítím výborně, jenom hold, ještě bych tam chtěl třeba 250 sacharidů navíc, ale to po prvním místě v Polsku přijde, protože půjdeme nabírat a bude to bomba, tam pěkně přidám 300, 400, 500 kalorií a bude to super, těším se, snad to dopadne.
Takže suplementace. Budete překvapený, ale ani v rámci suplementace v tenhle ten závěrečný týden před závodama nebudeme prostě dělat žádný velký změny. Všechno zůstává tak nastavený, jak je vlastně doteď. To znamená, téměř celou přípravu byla všechna suplementace v fulzovkách nastavená stejně. Nezvětšovaly se dávky, nezvětšovaly se porce, kromě posledního měsíce, kde mě přibyla dávka na jedněch prášečkách, řekněme o jednu tabletu navíc, jo? To je tak úplně všechno a potom přibyly kompletně na poslední měsíc ještě jedny tablety, jeden druh suplementace a to je teďka kompletně shrnutý, to znamená 4 měsíce nějak úplně stejně a na poslední měsíc jedna suplementace v fulzovkách navíc a jedna dávka řekněme na 120% a to je vlastně všechno, co se úplně změnilo. Pointa byla jenom taková, abych měl o malinko na ten závěr více energie, což se asi docela projevilo. Mohl jsem víc jíst, přesto to docela dost hubnulo, zároveň se to vytvrzovalo a to znamená, že malinko víc díky těmhletěm věcem, jako by ty váhy padaly směrem dolů, protože jak jsem zlepšil tu stravu, tak vlastně padalo břicho směrem dolů a zároveň se i pouští voda spod koží, takže vlastně díky tomu opticky třeba vypadám větší v některých pozách, když se snažím a vlastně díky tomu budu vypadat žilnatější, budu vypadat tvrdší, budu vypadat vyrýsovanější, i když to třeba je malinko tuku, ale hlavně hodně vody. Taková nějaká pointa, musím říct, že když to takhle chci shrnout, tak je to příjemnější, kromě toho začátku, to bylo psycho, tam jsem bojoval se vším, všechno mě sralo, všechno mě vadilo, nemohl jsem se s těma dvěma věcma smířit, hrozně mě to všechno sralo, ale vlastně teďka na konci, když už se to všechno uklidnilo, moje hlava se srovnala, tak nakonec můžu říct, že se necítím tak zničený a tak vyflusaný, jako například v naturální přípravě. Tam jsem musel non-stop chcípat, být non-stop úplně na sračku, non-stop prostě se válet opravdu na tom gauči, kdežto tady jsem si mohl dovolit těch 200-300 kalorií nahoru jakoby přidat a to mě dovolilo věnovat se rodině, věnovat se lepšímu tréninku, tréninky stále stály za to, i když jsem třeba ubral, ale přitvrdilo, zlepšil jsem tu regeneraci. No a když se nad tím teďka tak zamyslím, tak to možná nebylo tímhletím a možná to bylo jenom tím, že jsem to prostě neudělal v té naturální přípravě už tehdy a nevěřil jsem si a myslel jsem si, že budu muset prostě chcípat a dělal jsem pořád věci bezmyšlenkovitě podle toho, co říkají ostatní. Takže kdo ví vlastně? Každopádně, teďka jsem udělal nějaký změny, které jdou proti proudu, protože jsem třeba ubíral bílkoviny, třeba jsem malinko míň cvičil, jo, a chtěl jsem se věnovat víc ty rodině a třeba jsem trošičku překvapivě víc jedl, než jsem asi teoreticky chtěl. Takže díky tomu všemu prostě mě opravdu sedla ta regenerace, která rozhodně svalově, výkonově je podpořená tou suplementací, jasně nebudu nic říkat, ale prostě i ten spánek jakoby by byl dobrý. Takže prostě já si myslím, že tenhle ten ročník jsem spíš jenom konečně po 12 letech, možná asi po 7 letech soutěžení spíš neudělal jak dement, neudělal úplně nějak na hovno po stránce šíleností a udělal jsem to spíš tak nějak konečně logicky, normálně a v pohodě a ještě mě k tomu samozřejmě pomohla ta suplementace, abych vypadal tvrdší, žilnatější, staženější a měl o 12 kg svalový hmoty navíc. Toť tak nějak podle mě úplně všechno. Obyčejná suplementace, tu jsem malinko seškrtával lidi, už mám pouze jenom tudca na ochranu jater, nemám tam už vůbec nic k tomu na tohle, kromě toho NACčka, myslím, že se to takhle sakryš jmenuje, takže tyhle ty dvě věci na ochranu jater. Potom vlastně se dá říct, že každý ráno suplementace zůstává úplně jednoduchá, stejná vitamin D3, hořčík, omega-3, čili krill oil a mám tam teďka Cčko a věřím, že jsem na jednu věc ještě zapomněl. Multivitamin D3, hořčík, krill oil, Cčko, to je všechno. Takhle, žádný věci na trávení už teďka nepotřebuju, když jsem vyřadil všechno zeleninu a věci, které mě serou. Žádný hovadiny okolo také vůbec nepotřebuju. Večer jsem vynechal všechnu tuhle tu suplementaci, protože jsem měl pocit, že možná některé věci tam taky trošičku vadily a večer akorát teda dávám 3 tablety zinku společně s jedním hořčíkem, ať se doplnějí tyhle ty velmi dva důležitý minerály pro testosteron, budování svalové hmoty, milion enzymatických reakcí v našem těle a všechno je to v pořádku. Tam ještě také jedna tableta krill oilu. Okolo cvičení Rise and Shine, 3/4 dávka, ať to nepřeháním s tím kofeinem, ale ať je tam nějaký pořádný boost na napumpování a pořádná darda a k tomu jenom 2-3 gramy kreatinu, abych dohromady za ten den měl 5 gramů kreatinu. Toť vše, takhle úplně jednoduše, tělo zdraví, tělo v pohodě, spím perfektně, nálada dobrá. Pokud náhodou, teď to říkám lidi poprvé, pokud náhodou závody v Polsku nedopadnou, nejsem ve stavu, že bych se chtěl zabít, nejsem ve stavu, že je to poslední den a potom, pokud se nenažeru, tak umřu. Pokud se to náhodou stane, pokračujeme na další závody a moje
nálada, je na to úplně v klidu připravená a jsem ready bez problému pokračovat. Ne jako minulý závody, kde jsem si říkal ještě jeden den a chcípnu, prosím, ať už je to všechno za mnou, už fakt nemůžu. Teď to zničíme a jdeme na to. Každopádně tak či tak, dal jsem do toho všechno a závody v Polsku doufám dopadnou co nejlépe. Lidi, tréninkový plán, než začnem. Možná jsem trošku uřícenej, trošku mokrej. Bicepsy nejdřív, kontrola. Vlastně tady kontrolujem ramena, že jo, tak se omlouvám. Je to vyrostlý, dobrý. Já jsem trošku zadechaný, protože teďka právě tady ještě odjíždí kamion. Přines mě normálně gumy, konečně na tu podělenou zimní zahradu, že další krok. Budu mít brigádku po závodech, rozumíte, budu si tady dělat podlahu. Každopádně zpátky k věci, lidi. Máme tady poslední díl vlastně před závodama a musím říct, že samozřejmě za tu dobu se toho událo spousta. Nebyly velký změny v kardiu oproti nějakému prvnímu týdnu, to vám můžu říct. Dělám toho víceméně podobně, přidal jsem vlastně pouze drobnosti. Abych si to shrnul, tak na začátku vlastně diety jsem dělal asi, myslím, že protože Julinka ještě chodila dvakrát spát, mám pocit, asi ty měsíce dozadu, takže jsem chodil dvakrát 20 minut na procházku a měl jsem pouze ráno jenom nějaký rotopet na 10 minut. Postupně se to všechno malililinko přidávalo, jenom v tom, že jsem poslední měsíc třeba přidal nějaký dynamický stretchingy a jinak jsem měl aktivní život v pohodě, tak jak jsem byl. Vlastně jsem se víc flákal, protože jsem měl takový přehnaný diety, přehnaně jsem přetrénovával a to znamená, že jsem spíš byl takový unavený, chcíplej jako klasický bodybuilder, nemohl jsem nic dělat, byl jsem protivnej kus kreténa a ležel jsem vlastně na gauči. Abych tohle všechno změnil, tak cirka poslední měsíc jsem kopnul do vrtule a vlastně začal jsem se ještě ráno protahovat v rámci dynamického stretchingu, zároveň jsem začal pózovat, musíte trénovat posing, což samozřejmě zpevňuje svaly a vlastně dokáže to prodat tu vaši prezentaci na pódiu, takže posing je nutnost. Nejsem úplně kretén, si myslím, v rámci posingu, takže jsem si dal v úvozovkách jenom měsíc, takže ranní vlastně takový workout trénink vlastně bylo teďka poslední měsíc 10 minut rotopet, 10 minut posing, 10 minut stretching, řekněme 25 minutek něčeho takového oproti 10 minutám na začátku. To je jediný rozdíl. Potom byl vlastně trénink. Na začátku už se ani nepamatuju, jak jsem cvičil, se přiznám, protože se to tak nějak v průběhu měnilo. Vyzkoušeli jsme si full body, all day, every day, cvičil jsem i ABAB trénink. Teď jsem vlastně nakonec skončil v rozložení ABC, volno, ABC, volno a takhle mě to perfektně sedí. Mám pocit, že takhle jsem nějak chvílemi cvičil i v nabírací fázi a ono je to vlastně jakoby víceméně jedno, protože musíte splnit nějaký základní frekvence pro cvičení svalové partie, což podle mě optimální pro cvičení je dvakrát až řekněme třikrát týdně. Musíte cvičit tak intenzivně, tak objemově, tak tvrdě, abyste se dokázali uzdravit na další tréninky a tím pádem podporovali svalovou hypertrofii. Všechny tréninky musí splňovat to, co musí. Vystají tahle moje krásná fotka, kterou teďka v obyčejných videích, které vydáváme pondělí a středa, uvidíte velmi často, protože svalová hypertrofie, což znamená budování svalových hmoty, je proč cvičíme. Kromě toho, že spalujeme samozřejmě energii, ale je to velký důvod, na který musíme dávat pořád důraz a vlastně tohle všechno musí splňovat tréninky a vzhledem k tomu musí být sladěný jídelníček, aktivita a pohyb, aby tam nebylo přetrénování. Pokud teda splníte všechny tyhle věci na fotce, budujete svalovou hmotu, pokud nejste deficitu. Takže když jste deficitu, tak se tímhle přístupem snažíte svalovou hmotu udržet, protože to je takový maximum, co je ve vašich silách. Po tréninku jsem teďka poslední měsíc měl 30 minut nebo 25 minut procházku úplně super pomalým tempem s Julinkou kočárek a vlastně poslední dva týdny jsem se vzchopil a ještě jsme přibližně 30 až 60 minut každý den jezdili s rodinou na elektrokole, což je upřímně lehčí pohyb než chůze, než stát. Takže nic z těchhletěch jakoby mých vedlejších aktivit mýho běžného života neomezovalo regeneraci, naopak to podporovalo regeneraci, podporovalo to moje zdraví, snižovalo to můj kortizol, díky tomu jsem hubnul efektivněji, cvičil efektivněji, zase jsem spal jako v nabírací fázi, ne před jako v dietě, pětkrát probouzení, na sračku vyčerpaný, život úplně zakulový. Já jsem dokázal věnovat se mý rodině i nadále, dokázal jsem být s nimi, trávit čas s nimi, spojit to s tím, že vlastně jakmile jsem s nimi,
tak vlastně trávím často rodinou, zároveň jsem zdravý, protože dělám všechny tyhle ty aktivity, což je zdraví pro naše srdíčko, že jo, pro naše tělo. A ještě k tomu to mělo ty benefity, které jsem chtěl, což znamená regenerace a hubnutí a první karta v Polsku na závodech. Takže jenom samej win-win-win-win-win. Do toho jsem prostě byl aktivní okolo baráku, lidi, sekačka, bazén, zalejovat, starat se o takovýhle píčovinky. Prostě neválet se, jak unavený, vyčerpaný kulturistický hovátko před závodama. Zůstal jsem aktivní a to je to, proč se vám nespomalí metabolismus. Protože si v hlavě řeknete, že nebudu to líný hovátko ležet na gauči, tím se vám sníží jakoby výdej energie a lidi to pak svádějí na to, že jsem dlouho v dietě, mám snížený metabolismus. Ne, je to jenom tím, že nemáte chuť a náladu, anebo jste přetrénovaný, že prostě potom vynecháte všechny svoje obyčejné denní aktivity. Tím se vám sníží metabolismus, tím se vám sníží nít, což je takový to spalování vase přes den vašimi běžnými aktivitami. Takže v tom tohle lidi nedělejte chyby, věnujte se všem základním věcem naplno, věnujte se své rodině, svým přátelům a dělejte, co vás baví těmahlema věcma a do toho tvrdě cvičte, správně jste a budete like a superhuman. Úplně takhle jednoduše. Pro dnešní týden, takže mimochodem, jak to teda shrnul, oproti začátku diety se po tyhle stránce cítím mnohem stabilnějc, líp, mnohem logicky to mám, mnohem logicky víc to mám vymyšlený, mnohem víc jsem poznal svoje tělo a tréninky samozřejmě jsou bomba. I když vlastně jsem na konci diety, jsou mnohem lepší, efektivnější díky té regeneraci a srovnaný hlavě, nežli třeba na začátku, kde jsem měl problémy v rámci suplementace, měl jsem to rozházený, neměl jsem srovnaný svoje myšlenky. Prostě na začátku a v průběhu diety to byla katastrofa a až teď poslední týdny jsem se srovnal, všechno to kliklo, protože jsem si srovnal celý tenhle ten svůj harmonogram, rodina, život, fitness a dobrá nálada. Takže vám fakt doporučuji na tomhle zapracovat. Takže bomba. Já upřímně nemám problém pokračovat v tomhle režimu třeba ještě 3 měsíce. Vůbec se necítím tak, že za 4 dny jsou závody a chcípnu, ať už to prosím, pane Bože, skončí. Vůbec se takhle necítím a to jsem překvapený a to je můj velký cíl a jsem na to hrdý, že jsem to dokázal takhle vymyslet a naplánovat. Takže Aleši, seš king. Bomba. Pro dnešní trénink jsem si připravil záda, biceps, lehce ramínka. Snažím se poslední týden to malinko změnit. Měl jsem takový víc hodně intenzivní, malinko větší počet opakování několik týdnů a v rámci periodizace, stejně jako dělám se svými klienty, aby se nedostali do nějakého stádia, kdy budou stagnovat a budou zároveň přetrénovaný, tak občas tyhle věci musíte změnit. Stejně jako dělám se svými klienty, podobně v tom přistupuju samozřejmě i k sobě, protože na tyhle věci musíte dávat pozor. To znamená, že třeba mám stále intenzivní trénink, každopádně těžší váhy a malinko méně dropsetů. Záda mám rád trošku prokrvenější, protože a svižnější oproti například nohům, prsům a těmhletěm věcem. To znamená, že jsem zařadil super série, které vlastně jsou tak počítané jakoby nějaký dropset. Proto půjdeme dělat schyby a kladku na široko. Široký úchop mě pomůže více zapojit oblast pod křídlama, což pomáhá lat spreadu, front double bicepsu. Jedu kontrolovaným tempem, žádná intenzifikace a intenzifikace je vlastně v tom, že těžší váhu na 6 až 8 opakování je ten schyb. A potom v úzovkách na lehčí váhu jdu na kladku. Je to stejný pohyb, stejný cvik. A dá se říct, že jenom schyb je těžší, protože vážím třeba 90 kg a na kladku si dám 50, že jo? Takže je to jakoby dropset, ale je to udělaný tím, že jsem nakombinoval 2 cviky do sebe. 6 plus 6, 6 plus 10 opakování, 2 série, přibližně 90, 75 sekund pauza. Soustředit se, kontrolovat, zatínat. Perfektně vyčerpat, ale i silověji, větší váhou pro tento týden vyčerpat svaly. Cvik číslo 2 byl opět schyb, opět s kladkou, každopádně jsme posunuli úchop už směrem víc k sobě, tím pádem budujeme oblast spíše hloubky, nikoliv už pod křídlama, ale spíše hloubky, kterou poznáte, jako když se zakloníte a kouknete si na spodní část křídel okolo páteře. Takže tam jde perfektně zatnout, perfektně to i ale stále protahuje tuhle tu část křídel a je to takový mnohem lépe procítitelný kombinační cvik, než třeba nějaký všechny možný různý přítahy v obou ruček a jednoruček v předklonu, protože ve schybu můžu být pěkně stabilní, zase ta těžší váha. A potom v sedě se můžu pěkně narovnat, pěkně vytočit, stejně jako když pózujete při back double bicepsu, tak jste tak pěkně zlomený, vytočený, kontrolovaný v ideální pozici, kde to dokážete vyčerpat, protáhnout, zatnout a stimulovat pěkně svalovou hypertrofii na maximum díky tomu, že vám cvik sedí, pěkně sval vyčerpáte. Střelíte 2 sériema přibližně za po 5 plus 8 opakování, víceméně těžší váha, super kontrola
a jedete dál, opět 75 až 90 sekund pauza. Třetí cvik byly přítahy na vršek jednoruček s oporou o hrudník, abych nemohl moc podvádět, což je velký problém u zad a díky tomu mě třeba záda občas moc nebaví, protože prsa máte jasně daný, tam jste vždycky opřený, vždycky stabilizovaný, ale u zad, jakmile to už začne být těžší, tak tam prostě to volné tělo začne podvádět a vy přestanete cítit záda a v mý domácí posilovně mám jakoby problém vymyslet a vybrat nějakou ideální kombinaci cviků, kde budu stabilní a kontrolovaný. Takže tohle mě docela sedí. Dokázal jsem použít malinko těžší váhu, kde jsem dal okolo 8 až 10 kg, pěkně na mezilopatkový svaly, zadní ramena, prostě vršek zad jsme teďka už se snažili rozsekat a dal jsem to v super sérii s pullouverem, který ještě byl podobný jakoby přítahu kladky na hloubku, kde se protáhly křídla a dal jsem důraz vlastně na smrštění loktů u těla, kde jsem zatnul spodní část křídel. Takže byla to perfektní kombinace, samozřejmě pullover nejde tak těžkou vahou, tam bylo okolo 10 až 12 opakování, ale snažil jsem se na ten vršek zad jet těžší váhu. Příště bych si asi možná mohl dát větší než 32, ale nechtěl jsem to přehánět takhle před závodama, protože jsem tuhle oporu vlastně zařadil poprvé, možná po druhý, takže jsem to ještě neměl vychytaný a není obecně kam spěchat. Žádný drop set, žádný velký šílený set, nechal jsem to takhle v super sérii. Potom tam byl pouze jeden set, který byl vlastně takový trojitý, šílený, démonský, vyřvaný, ukřičený, pro dobrou náladu set vlastně v mírném předklonu na vršek zad, mezilopatkové svaly, vrchní trapézy a zadní ramena a trošičku řekněme stabilizace v předklonu, které zapojí naše extenzory páteře, samozřejmě se zapojí stabilizátory v rámci křídel a v rámci kontrakce se snažíte ovládat pohyb vaším vrškem zad. To znamená mírný předklon, já jsem tam myslím 150 kilo nebo 130, 150, nevím, dal jsem okolo 8 až 10 opakování, potom jsem s tím třísknul, 3, 4 rychlý nádechy, opět jsem zkusil dát maximum opakování, myslím, že byly pouze 4 nebo 5 a potom jsem to dodělal vlastně trojitým klastrem, kde jsem se postavil, stál jsem rovně a tam už jsem dělal pouze krčení rameny, kde jsem zapojil vršek trapézu a doničil jsem to do úplného selhání vlastně jednou opravdu brutální a náročnou sérii. Potom jsem asi 2 minuty seděl, čuměl, přemýšlel jsem o životě, jestli chcípnu anebo nechcípnu. Přešli jsme na bicepsy, které nebyly nijak extra komplikovaný. Všechno bylo po 2 sériích, přibližně 8, 6 až 8 na první sérii a potom to bylo vždycky spojený s dropsetem, aby jsme použili těžší váhu, ale zároveň s tím dropsetem jsme dokázali dát celkem okolo 12 až 15 opakování. To znamená první série, řekněme 6 až 8 opakování a druhý dropset zase 6 až 8 opakování, aby tam byl malinko větší objem práce, ale byla zachována intenzita. Minulý tréninky jsem třeba jel trojitý dropsety, teďka jsem měl vlastně jenom 2 dropsety. Minulý tréninky tam bylo celkový počet opakování okolo 25, teďka třeba 13 až 15. První cvik úplně lehce, kladka, kladiva směrem za tělem, tam to bylo fakt pěkný, kladka samozřejmě působí velmi dobře na náš brachialis, zahřál jsem předloktí, zahřál jsem lokty. Druhý cvik je velmi těžký, s vytáčením tělem jsem přitahoval jednoruční činky, kde jsem se snažil pěkně kontrolovat pohyb, abych se moc neflákal v rámci lítek, ale snažil se to držet pěkně bicepsem, tam jsem vlastně fakt přetížil bicáky, protože 22 na mě je velmi těžká váha a dal jsem to s dropsetem s malinko lehčí vahou, kde jsem opět tím tou pointou, jak jsem teďka říkal, jak silověji, tak střední vahou pěkně sestřelil a pěkně dvojitě vyždímal bicepsy. Potom přišla jednoruční činka v sedě, takže jsme měli vlastně protrénovaný bicepsy na brachialis, měli jsme protrénovaný bicepsy pěkně v sedě, kde jsme dávali lehce loket před tělo a dodělali jsme to pěkně v protažené poloze, kde jsme měli loket za tělem. Tam to pěkně bolelo v protažené spodní pozici, ale jak jsme měli stabilizované tělo tím záklonem, zároveň se pěkně dá podržet kontrakce a je to výborná kombinace těchto tří cviků, jak po stránce váhy, tempa, tak i vyčerpání a svalová hypertrofie letí jako svině. Kdybych měl o 1000 posraných kalorií víc, ale snad už po závodech tohle přijde. A dodělal jsem to rameny, kde byl vlastně takový, řekněme, motýlek
trojitý drop set, pouze dvě série, 60 sekund pauza mezi těmi dvě sériemi a dodělal jsem ramena pouze těma dvouma trojitýma sériema úplně šíleně, kde jsem použil samozřejmě na začátek těžší váhu, do selhání 8 až 10 opakování, zahodil jsem to, po 5 sekundách opět 8 až 10 opakování s lehčí váhou a nakonec zase ještě schodzení váhy a 8 až 10 opakování, protože na moje ramena sedí trošičku větší počet opakování, tam fakt se mě líbí ten burn, ramena pálej jako svině, hoří to a dodávám to dobrou náladu, dobrý pocit, ale zároveň to nebyl jenom burn, bylo tam prostě kromě toho pumpu i to silovější, malinko těžší vyčerpání, proto jsem začal těma 22, protože kdybych to dělal jenom 6, tak budu muset dát asi 100 opakování, ze kterých 92 bude zbytečných, to je pointa všech těch jakoby schozených sérií, aby každá série, každý opakování bylo efektivní a nebyla to žádná flákačka. Takže velká intenzita, malej objem práce, all in, krev ve svalech, perfektní procítění, perfektní vyčerpání, zničení bez rizika velkého poranění. Spokojenost, naprosto úžasný na to, že jsou závody a měl bych chcípat úplně na srajdu. Bavilo mě to, bylo to super, i když je znát ta únava. Dá se říct, že vlastně zítra mám poslední trénink a potom už jen odpočívat až do závodu. Pokračujeme na další téma. Téma týdne, lidi! Bicák Master, jak to všechno přenesu na pódium? Pro dnešní den a pro dnešní video jsem si pro vás připravil strategii na peak week, řekněme na finální týden, kterou máte úplně jednoduše napsaný tady. Spousta závodníků se snaží v tenhle ten poslední den na poslední chvíli vykouzlit nějakou zázračnou maximální formu, kde stáhne všechnu vodu z podkoží, narve všechnu vodu do glykogenu, do svalové hmoty a úplně vlastně o kilogram stáhne ještě všechnu zásobu těch věcí, které nemají být na místech, které být nemají a přenese je na místa, kde to má být, čili ve svalech. To znamená, že vypadají dvakrát plnější, dvakrát svalnatější a dvakrát vyrýsovanější. A klasický takový postup, který jsem si sám vyzkoušel, spousta milionů závodníků, každý ho víceméně dělá, je takový to, že vlastně první 3 až 4 dny v tomhle týdnu trpíte na masakry od cukru, stáhnete glykogen, máte low carb dietu a potom poslední 3 dny prasíte jako svině, dáváte 800 sacharidů, 1000 sacharidů, abyste vlastně odcukrovali a v rámci pomocí super kompenzace všechno nacukrovali a zároveň do toho poslední 2 dny udělali masakry se solí, masakry s vodou, abyste byli plnější, žilnatější, zároveň staženější a ideálně poslední 2 dny vlastně vůbec nepít, vůbec nesolit a úplně chcípnout, závody si vůbec neužít a totálně si zkazit formu. Protože když tyhle ty věci nevychytáte, když to kousíček přepísknete, tak riskujete to, že buď budete prázdní, dehydrovaní, unavení, když budete prázdní, nebudou tlačit vaše svaly plné glykogenem na kůži a budete vypadat malý a nafouklý divně, tam, kde nemáte být. Když to přeženete, přecukrujete, tak vlastně budete plný, ale zároveň budete rozlití v podkoží. A to znamená, že vlastně to vůbec nebude vypadat, že jste plný, ale vlastně všem tím zalitím, tou vodou v podkoží, zkazíte svoji formu a vy vypadáte jako břečka nafouklá, jako tady pan Michelin. To znamená, existuje pravděpodobně taková 90% šance, že to poserete na poslední týden. Většinou všichni vypadají dobře týden před závody, 2 týdny před závody a týden po závodech. Ale na závody díky těmhle šílenostem nahoru dolů, všechno změnit. Přitom všechno tohle vlastně o tom, že jste poctiví, všechno udržujete a máte tělo pod kontrolou, tak to většina závodníků posere a proto díky mým zkušenostem a i za rad, za co jsem moc vděčný, za Vojty Korytenskýho, jsme se vlastně plus minus shodli, že to víceméně necháme a půjdeme na závody z tréninku. Odpočatí, nevyčerpaný a jenom lehce stažený, aby jsme měli co nejvyrýsovanější formu, která bude naplněná rozumným příjmem sacharidů a odpočinkem vlastně z předchozích dnů. To znamená, že úterý, středa a čtvrtek, jak vidíte tady lidi, jsem měl víceméně úplně stejný režim jako poslední týden, poslední 2 týdny. To znamená 230 bílkovin, 255 sacharidů, 103 gramů tuku, přibližně 2875 až 3000 kalorií, tak jak jsem na to byl zvyklý. Solil jsem poslední měsíc úplně stejně, každý den 12 gramů, tělo je na to zvyklý, nebude mít problémy společně s vodou, která bude na 4 litrech, stejně jako na to jsem byl zvyklý. Hormon aldosteron nebude mít problém tím pádem nedržet vodu v podkoží, protože když je hormon
aldosteron v klidu, ví všechno, co se děje, tak nemá důvod říkat vašemu tělu pust vodu nebo drž vodu, protože Alda dělá změny a dělá nějaký šílenosti a my musíme hormonálně tělo zničit, abychom se snažili dohnat problémy s těmito minerály a vodou. Tyhle ty 3 dny jsem ještě trénoval úplně naplno, na plný pecky, dal jsem do toho všechno, pokusil jsem se ještě zhubnout, co ve mně bylo, abych měl na závody co nejlepší formu. Potom přišel pátek, kde se vlastně cestovalo do Polska, to znamená, byl to již volný den bez tréninku. To znamená, musím počítat s tím, že tam pravděpodobně bude malinko menší výdej energie. Proto jsem nechal v rámci cukrování a plnění, pozor, takhle já cukruju a plním, tím, že jsem vynechal trénink a trošku pohybu, protože prostě bude malinko menší výdej energie. Úplně stejný jídelníček, 230 g bílkovin, 255 sacharidů, 103 g tuku a 2875 kalorií. Tohle je den, který by mě měl malinko napustit, podpořit regeneraci, uzdravit se, protože vím, že většinou po trénincích a po dní volna držím méně vody, naplním se, vypadám dokonale, jakmile klesne kortizol a jsem úplně v pohodě. V sobotu uvidím, jak budu vypadat, protože samozřejmě budou procházky, bude trošku posing a budu odpočívat, ale nebude tam žádný velký trénink, nebude tam žádný velký výdej, protože nemám co dělat. To znamená, výdej energie bude malinko menší a proto nebudu dávat žádných 1000 sacharidů, abych všechno se nafouknul jako prase a zalil se jako prase. To znamená bílkoviny, abych byl zasycený, ještě regeneroval a svaly se pěkně uvolnili, dali dokupy, snížil se kortizol, budou stále na 230. Sacharidy uvidíme 200, 250, 300, možná podle toho, jak se budu cítit. Každopádně bude už stačit menší množství sacharidů, protože už budu doplněný z předchozích dnů a díky menšímu výdeji nebudu potřebovat tolik sacharidů doplnit, protože vím, že ve volné dny okolo 200 až 225 sacharidů jsem se cítil prostě úplně v pohodě. Tuky upravím podle toho, abych měl 2600 kalorií, protože jak jsem říkal, nebude takovej výdej, tak nebudu muset žrát, nebudu muset zase nežrat, nechám to tak nějak, abych měl střední hlad, protože to je většinou takovej průměr, jo? Nechci se přežrat, nepotřebuji nabrat nějaký tuky. Potom přijde neděle, což budou závody, tam přijde malinko změna, která by měla zaručit to, že se nebudu zalejovat přes den, což se děje samozřejmě ve všech předchozích dnech, protože se potřebujete naplnit sacharidy a glykogenem na pořádný výkony a pořádný trénink. To znamená, že sacharidy jsou nejdůležitější věc, čímž ovlivníte držení vody ve vašem podkoží. Takže já si dám snížené množství sacharidů, normálně jsem na snídani měl přibližně 70-75 gramů sacharidů, teďka si dám 44 gramů bílkovin, 33 gramů sacharidů a 28 gramů tuku a to bude víceméně taková snídaně, kde trošičku se ještě napustím a potom bude jídlo 1, 2, 3, kde budou stále stejné bílkoviny, stále stejné tuky, 42 gramů bílkovin, 36 gramů tuku a bude tam jenom jedna lžička rejže, prostě abych měl kam dát ty tuky. Je možný, že tu lžičku vynechám, je možný, že si dám 2 lžičky, to znamená okolo 10 až 15 gramů sacharidů, to znamená low carb strava na závody. Když to se podíváte na ostatní, tak ty okolo mě budou jíst piškoty, džemy, sušenky a bagrovat kilogramy rýže, protože to na poslední sekundu asi tak docukrujou. Docukrujou leda hovno a zároveň se akorát zalijou. Takže není důvod odpočatý, nacukrovaný z předchozích dnů na závody doplňovat nějaký glykogen, který stejně nevydáváte, protože se tam budete celou dobu jenom odpočívat, ležet, zahřívat se a válet se na zemi. S tím samozřejmě si můžu dovolit, protože nebude mít co držet vodu v podkoží, solit stále stejně 12 gramů, abych měl naběhlý žíly, abych cítil pump, aby se to ve mně trošičku točilo. Voda bude malinko snížená, stejně jako v sobotu na 3 litry, protože nebudu mít takový výdej, to znamená pravděpodobně to stáhnu tím, že budu o krapítek méně pít a budu pít teplé čaje, teplé kafíčka, což jsou vlastně věci, které pomáhají malinko odvodňovat. 2 hodiny před stagí už nebudu pít třeba vůbec, abych byl maximálně stažený a měl jsem prázdný pupek. Takže vlastně víceméně, jak vidíte, úplně všechno stále stejný, jenom den závodu je úplně obrácený, než dělají ostatní, protože všichni sacharidujou stejně jako v pátek i v sobotu, takže já pátek a v sobotu víceméně stejný příjem, ne-li nižší jako všichni ostatní, protože budu jenom odpočívat, tím doplním glykogen a budu úplně v klidu. A neděle na závody plnej doplněný glykogen se zkusím nezalít tím, že budu low carb. Úplně jednoduše, úplně v pohodě a v 13.00 až 15.00, kdy půjdeme na pódium, tak se pokusím díky tomuto přístupu, který je úplně jednoduchý,
pod kontrolou, bez rizika žádného průseru, rozhození, zalití, šíleností, budu převzít pohár a profesionální kartu. Takhle jednoduchý to je, takhle v pohodě. Doporučuju všem, ne třeba kopírovat úplně tehle přístup, každopádně, i když jsem to už milionkrát všem závodníkům říkal, šílenosti, superkompenzace, bláznění, manipulace se solí a vodou a sacharidy nahoru a dolů jsou chyba, většinou si formu poserete. Zkuste si ji udržet a jenom drobnými změnami malinko stáhnout vodu nebo připustit podle toho, jak už vypadáte. To je samozřejmě individuální a tyhle věci samozřejmě budu také řešit v sobotu a v neděli podle toho, jak se cítím a jak vypadám. Budu mít připravenou rejžičku na to, abych ji třeba vyhodil pryč, anebo připravenou rejžičku na to, abych ji malinko stáhnul. Musím mít nenafouknutý bříško, musím být pěkně vykaděný, ať nejsem plnej, nafouklej, bez prdíku a musím se cítit dokonale, ne taky vyšťavený a na umření. Hrozně se těším, takže 13.00 až 15.00 přebírání poháru v neděli. OK. Co čumíš? Já nebo Julča? Obě. Tak jak vidíte lidi, celý týden se tomu věnujeme naplno. Ale tady taky nějaký hřiště, tak ono bude chcát. Nemůžu tady jako zmoknout před závodama. Ty logo, za 4 dny odjíždíme a my tady takhle cestujeme, pohodička. Vidíte lidi, žádný chcípání, ty logo. Stále se můžu pěkně věnovat tady těmhletěm dvou ksichtíkům. A spalovat energii. Dobře. Počkejte, jste na mě moc rychlí. Já jsem unavený, a mě musíte pomalinku. V pohodě, úplně bez problémů, já jsem velký biker, já jsem dřív skákal na kole úplně v klídečku, to znáš, ne? O mě se nemusíš bát. Takže přežili jsme všechny jízdy na kole, nezabil jsem se, mám za sebou kadeřníka lidi a dá se říct, že mám i tady kupu radosti navíc. Podívejte, co mě opravdu přišlo dneska, takže teď už je to skoro komplet. To jsou gumy na zem, které potom se vlastně naskládají tamhle do zimní zahrady, která je skrz fitko vidět tady hnedka odsaď. Každopádně to teda jakoby mám v plánu až po závodech, protože dneska na mě už pěkně dopadá ta únava. A už to nechám bejt, už to všechno musím jenom přežít. Nějak se mě propadá huba poslední dny, protože makal jsem až do závodu. Žádný odpočinek, lidi, srát na to. Odpočívat budu až poslední 2 dny, kdy budeme vlastně odcestovaný v Polsku. A tam už vám budu točit závěrečný díl. Budu se snažit, aby to bylo naplánovaný tak nějak co nejvíc rozumně. Takže ono samozřejmě celý tohle točení má jakoby týden zpoždění. A protože jsem nechtěl kombinovat vlastně závěrečný díl, na který teďka koukáte, se kterým jsme chtěli udělat jakoby to velký porovnání od začátku do konce nabírací fáze. Takže vlastně v tu dobu, kdy koukáte na tohle video, tak dávno už v reálu mám soutěže za sebou a to znamená, že výjimečně, protože mám pro vás připravený takový speciální tenhle ten poslední závodový díl, tak výjimečně si ho nenechte ujít v pondělí v 15.00, protože se samozřejmě pokusím ho pro vás připravit co nejrychleji, to jenom půjde, ať to máte za sebou, ať znáte výsledky, ať znáte celý průběh závodu a ať víte, jak celý tohle šílenství skončilo, jak to vypadalo v Polsku, jak to vypadalo na stage, jak vypadal vlastně takovej srdcerivnej doják, no prostě uvidíte, pokusil jsem se pro vás připravit to závěrečný video ze závodu dobře a teď teda ještě nevím, jak dopadlo, ale modlím se, aby vlastně společně s celým tím průběhem, s celou tou mojí myšlenkou a záběrama dopadlo samozřejmě dobře. Takže já teďka si sám sobě přeju, i když už vlastně v reálu, když koukáme na tohle video, tak všichni víme, jak to dopadlo, či nedopadlo, tak já si přeju a modlím se, aby to dopadlo co nejlíp. Takže v pondělí v 15.00 výjimečný speciální díl, závěr, prostě poslední díl, záběry z Polska, jak dopadly závody. Nenechte si to ujít a já odsaď padám. Samozřejmě nemůžu zapomenout na závěr videa dodat, že pokud byste chtěli aleslanka.cz, jsem tady pro vás, superhumany, jídelníčky, tréninkový plány a pořád samozřejmě práce s klienty platí, i když nemám energii na vás, si lidi udělám vždycky, protože je to náplň mého života a samozřejmě práce a chci, abyste byli co nejvíc spokojení, co nejvíc ve formě a co největší superhumany. Díky za veškerou podporu, držte palce a doufám, že se vám všechno tohle líbilo. A už teďka mám profesionální kartu v kapse. Tak se mějte. Ahoj.